Ulovil jsem největšího perutýna v životě. Poté, co jsme vyplavali z jeskyně, jsme se vydali do větší hloubky a po chvíli jsme narazili na soutěsku, kde Daniel spatřil obrovského perutýna. Řánovi praskla gubaného oštěpu a tak to bylo na mě. Takto velká ryba má strašnou sílu a je dobré jí chvíli přidržet na skále nebo v písku, aby se vám nedostala z oštěpu. Strčil jsem tohoto macka do zookeeperu a uviděli jsme hned dalšího. Druhý úspěšný zásah na mém kontě. Ponor trval ještě dalších 20 minut a podařilo se nám najít například tuto zelenou murénu, co se schovávala pod kameny, anebo tady tohoto malého rejnoka žlutého. Po ponoru jsme pozvali naše rádi na večeři, za to, že nás nechali použít jejich přístup k moři. Po cestě zpátky jsme si dali panáka tekily, abychom oslavili úspěšný lov, a po cestě k Žánovi jsme u cesty potkali pár kravek. Ryba měla těsně po 40 cm a já jsem začal s kucháním. Nejprve se nůžkama zbavíte všech trnů na hřbetu, na břichu a pod ocasem. Velké ploutve po stranách trny nemají, ale střihněte je taky, pokud si nejste jistí. Potom jen odřežete hlavu a rybu standardně vyfiletujete podél páteře. Nakrájeli jsme maso na malé kousíčky a udělali jsme se výš. A k němu tyto zapečené tortilla chipsy se sýrem a salsou. Dali jsme pivko, najedli se a koukli na západ slunce.